Dva lidé zemřeli stářím. Kolik máme? Vlna len v pohodě. OK. My zbouráme zatím tohle, protože na tohle. Necháme 4, protože já mám danou produkci 25% do zásoby, kdyby náhodou se něco stalo s produkcí lnu nebo vlny nebo něco. Tak, abychom měli aspoň nějaký oblečení v zásobě. Tak. A tady to bude chtít asi vykácet. Že? Jep, protože nemáme vůbec žádný stromy. 3 lidi. Šutr máme. Slámy máme víc než dost. Je vůbec kam dávat ta sláma? Ne, téměř není. Tarok nám zemřel stářím. Vy nám nějak chcípáte, lidičky. Nějak nám to tady umírá. Jo, lněný oděv je místo koženýho oděvu, teda předpokládám, ne? Vlněný oděv je na zimu, lněný je místo toho. OK, to znamená... Kamarádičku... Tohle mi taky snížilo tu produkci, děkuji. V tom případě teda... Přispotřebávám strašně moc kůže. A... To nech asi 75%. Když ještě částečně děláme normální kůži, teda kožišinu, bude stačit. Produktivní lidičky. Tej, hele no, tady siď na tom, ne? Tady vyneste to na kopec a udělejte. Hele, první část obrany. No, tady to radši uzavřeme. Už vidím, jak mi tam bude někdo běhat skrz to. Glitchne mi tady. A... Hele, ovečky se nám narodily. To mi ale připomíná, že bychom... Jak to, že máme furt 21 z 30? Máme furt stejně? To je nějaké divné. 3 nový kozy? No, dobře. Oni asi stíhají umírat. Tady asi dáme pouze... Jo. Tečky, jak to uděláme jinak? Dá se to tady postavit? Tam to nejde stavit, ale určitě tam půjde jít. Může postavit dole asi. Ale má smysl stavit nahoře. Bude lepší. Dobrá, dobrá, dobrá. Bránu tady stavět nebudeme, to je zbytečný. Je solidní. Koza byla poražena. Je z té kozy? Jo, je z ní maso. Okay. Z kozy je maso. Co ty vozíky? Vozík. 4 vydělaný kůže. Furt nemáme.
Furt ty nemáme, ty bláho. A na luky potřebujeme koj... na luky potřebujeme kožešiny, já viděl, že na co potřebujeme kožešiny, na luky. Tak, kdyby náhodou. To bude stačit tohle. Možná tři budou stačit. A necháme to takhle. Akorát těch vydělávaných kůží máme strašně málo. Taninu máme dost. Tak bychom mohli postavit spíš ještě jednoho koželůha, co? Dá se to skopírovat? Nedá. Tady třeba, proč ne? Co to stojí? 1, 3, ok. Narodil se nový človíček, 68 máme, ok. Chcete koně na hypoterapie pro staré lidi? Draza zemřela stářím, no. Proč se nám tady ty zvířata zdržujou u pecí, u lířky? No, možná, že tam je teplo asi. Obchodník nám dorazil. Škoda, že když kliknete na tohle, že vás to, že vám to neotevře to okno hnedka s tím obchodníkem, to by asi nebylo marný. Hele, tady máme domestikaci dobytka za 200 páďo. Máme na 200 páďo, nevím, ale je vysoká, aha, tak na to, ne, tak na tohle prdíme asi úplně, totál, děkuji. Máme maximální produkci 10 tady tohodle, nebo počkej, kde to je, tady to je 10-10. 20-20. A měděný nůž, sekera, krumpáč. Všem je to lepší, když to má furt dvě hvězdičky. To je furt 30. 30-30. Vydrží 6 let. Tak jaký to má smysl to vyrábět teda v tom případě? Jsem myslel, že to bude jakoby lepší, že jo? Počkej, kolik má dřevěný oštěp? Jestli tam bude 30, tak... v pořádku 20, ok. Ale i přece jako... měděný oštěp vůči pazourkovýmu musí mít nějaký jako výhody v boji, přece jenom. Líp to prorazí, já nevím, kůži nebo srst nebo něco. Mě říkej, že ne. Hele, oni to... nejsou k dispozici žádné krumpáče. Jak to? Aha, nejsou. Jak to vypadá tady ten důl? Jo, tam toho je docela dost, ty bláho. Tak pojďme vyrobit tyhle ty nový asi. Ty srp, ty krumpáč. Jsem chtěl nastavit teda produkci... pojďme vyrobit 5 a 5, ať toho máme víc. Produkci kontinuální, ale... to asi nebudu dělat. Nový člověk se k nám připojil. To je hezké, to je hezké. Se nám to tady rozšiřuje. Tohle nesbírají automaticky. Co není označený tohle? To, jo, tohle není označený, proč to není označený, jakože to bude sbírat? Že by to jako ještě nevyrostlo, nebo?
Já nevím. Máme kaštany, budou pečený kaštany aspoň. Lovit něco, budeme lovit. Tak to nějak přežij. Pa. Čuník! Čuníko, máme čuníka. Ochočit. Ostatní čuníky. Na pekáč. Okay. Jo. Kolik máme kos? Kos nějaký máme. Nebečkej, mufloní, to bylo ovce. Tak jo. Potřebujeme stáje, hups. Uděláme to ten tady. To nejde, proč to nejde? Jsem tady chtěl udělat takovou vesničku. A jen naprd. To je pitomý, že to tam nejde. Tady bude pole, ale... Můžeme tady. By mě zajímalo, proč zrovna jenom ty chýše jsou ve více směrech než ve čtyřech. To je taky takový divný. Jo, my nemáme dřevo, aha. Jsem to mohl nechat. Tak. Sáně nelze použít, ale oslík stále není, ty bláho, to sjáte prču ze mě. Šup, veškerá vydělávaná kůže půjde sem, proč to, jak to, že to nedělají, teď máme tanínu, máme, nemáme, 25, tří slovina. Proč nedělají ty kůže? Protože... To by mělo být aplikovaný na všech, ne? Jo. Protože dávají všechno na to. Shit. IQ 50, ty vole. Jsem chtěl studnu postavit. Kde? Co? Kolik vás je? To je všechno. Boha, to mi ani nestojí za poplach možná. Oho, ty psi! Až už moje dva psi, ty parchanti. My jsme masakrovali psi. Šmejdi. A zase mi zbořili věž. Můžu ničit ty palisády. Co jsem se právě říkal, jestli na to ta AI útočí nebo co. Hele, mi zůstávají i nějaký materiály potom, to je dobrý. To je docela fajn. Že tam něco i zůstane. Nějaký ten materiál. Hmm.
Balnak nám zemřel. Balnaku. Neznal jsem tě a je mi to jedno. Vypadá to, že táhnou pořád ze stejného směru. Teď jo, no, teď byly dva po sobě útoky odsaď, předtím byly ale furt odsaď. A byly i odsud a odsud. Ještě nebyly odsud. Tři nový kozy, dva nový lidi. Hele, lidi prohráváte, měli byste se rychleji zmnožit. Kozy vyhrávají zatím. Potřebujeme hodně stromů, ale hodně stromů. Myslím, že tady přiřadíme více lidí. Více lidí. Říkám více lidí. Tak a tady ještě uděláme skladiště na fůru dřeva. A... Skladiště na hromadu kamení. Hele, to můžu dávat sem, tak to je super. Tam nemůžu stavět tak jako normální ty. Ale prkínka. Aha. Tak nic. Tak aspoň takhle. Tady bude docela dost místa. Ve stájích není dostatek prostoru pro všechna zvířata. Priorita. První vozík. Kde máme vozík? Tady máme vozík konečně. Ne, ještě ne. Tady máme vozík. Maruk zemřel stále. Vždycky tady někdo někde odpadne. Kde zemřel? Tady. Jeb to s ním tam. Uprostřed vesnice. A kolik máme oslíků? 5 oslíků. Okay. Tady stavíme co? Sáně. Stavte sáně. Sláma 90, dobrý. Obilí. Obilí víc než dost, chleba víc než dost. Ty bláho, můžeme prodávat obilí, no asi. Ono se to za moc neprodává. Mouku, počkej, já mám tak málo nastavenou mouku. Jo, limity 20, ale uděláme, pojďme na 40. V stájích není dostatek místa pro všechna zvířata. Já vím, tak proto stavím tyhle nový, ne asi, ty vole. Kácej, dělaj co můžou, hele, dělaj co můžou. Tak, skladiště tu máme, výborně, jak to máte aspoň kam dávat. Ne, on to stejně nese někam do pryč úplně. Kam to neseš? Tady to máš dát. Tady je... Nemůžeme si koupit nějakou novou technologii. Jsem úplně přelít. Žito. Daniel Landa. Proč ne? Tura... Co dává? Tuři produkují mléko, ale mohou být poražení s získaný masokou, že? Okay. Ovce zemřela hlady. Šajt. Jak jako ovce zemřela hlady? Možná protože nebyla vevnitř. Prkínka. Já mám právě jako studnu tady u toho, mám tady u toho i ten stoh. Tady je studna trošku dál, ale stoh je hnedka u toho, takže to by mělo být v pohodě. To samý asi uděláme i tady. Studna je tady a protože tady budou ještě další pole, když teda dá tady země. Skladování stoh. Tak tady můžeme udělat takhle stoh. Narodil se třikrát, koza se narodila. Tříslovinu jsme získali. Cool. Kolik máme? 40 místa. A to už abych začal ty bláho stavit další stáje, jako mimochodem asi. Uh,
Já to tady nechci vykácet úplně celý. Jenom ty stromy, které jsou k ničemu. Jsem se nastěhoval u lidičky, kterým se tam nebude líbit tady ve starém městě, tak tady mají nový město. Novou osadu. Já vám do toho nechci kecat, jo, ale vy to nemusíte vozit tady takhle kolem až sem. Vy to můžete vozit takhle kolem až sem, co? Co by na to? Pojďme vytěžit megalit. Jímek nám zemřel. Hele, můžeme tady něco ochočit? Můžeme. Kolik toho můžeme ochočit? 3, dobrá. A kam já postavím další stáje? Tady možná, co? No, spíš, co tam chceme to, co tady chceme pěstovat? Jedno zrnku další na slámu. Hele, oslík, jak už táhne vozík, to je super. IA. A co tady budeme pěstovat? Můžeme pěstovat nějak, čočku všechno pěstujeme, další len. Lnu máme, tyjo, víc než dost. Můžeme prodávat asi. Se podívám na obchodníka. Co tady děláš, hele, co tady běháš? Jako na zavalenou. Ulovte ho, splašenýho muflona. Tak, jako na zavalenou. A my se podíváme na obchodníka, kolik bude stát to oblečení, případně, Tak uděláme jedno zrnku, no. Jedno zrnku, co jiného, výkev čečková, cizrna čočka, hrách, len, to jsou stromy, tak uděláme jedno zrnku. A ta už je tady jedno zrnka. No, uvidíme, co to udělá. Já tady nechci, aby to, bylo spojené. Můžete to otáhnout tohle někdo? To je bordel. Proč máš morálku na dně? Osel onemocněl, no tak to je skvělé. Tak to je výborný, tak teď jsme postavili vozíky a osel nám onemocněl. Tak ty vole. A má malý oslíčata. Ne, to je koza, tak nic. Těsně vedle. Oslíčata. Jaké mládě od osla? Oslík. Ne, náš tažnej osel. Počkej, necháme, ať to dotáhá a teď ho zakuchneme. No, co se dá dělat? Ale někdo to odnesl už. Tak, jedno zrnka. Ne, ječmen. Říkám jedno zrnka. Já nechci, no, tak uděláme takhle, proč ne? Tam to zmizí to pole asi z toho? Schválně to, ono to bude mít asi hrát roli, nebo bude to mít vliv, že to bude spojený, ne? Tak, oslíci byli poraženi. Co teď, ale co teď a co potom? Víc toho samého. Máme léto. Nevím, to označí stromy a ne... Margol zemřel, ale do prkínka zase, do Windows. Margol zemřel stářím. No, tady máme nějaké trhliny. Tady jsou nějaké, tyhož už tady je trhlin. Se divím, že to tam jde postavit teda, ale...
To se teda divím, že to tam jde postavit. Zapomněli jste tady sáně, vy blbouni. Tři noví lidi. Kapacita v pohodě. Tur mladý samec. Cool. Máme zvířat 30-40, ok. Ale do prkínka. No. Se nedá zbourat. Nuže tady dobrá. To je taková jakási funkční jako vesnice tady naše. Dřevo máme, hadry děláme, všeho máme dost. Ok, ok. Jo, akorát tohle nesklízíme, protože to nemáme. To nemáme tady nastavený. Jo, to je výborný, hlavně, že jsem tady vysadil stromy. A... Okay. Ale přestaňte se válet po tom poli, jo? Běžte se válet někam jinam. Sýpku bychom tady mohli udělat, tady není sýpka vůbec. Ale tak. Máme už jenom dva oslíky, což mi říká, že bychom měli nějaký ochočí. Tohle ulovte. Co to jsou? Kozoražci, a to je v pohodě. Hele, oslíci! Výborně. Tak. A tady jsou další. No ježišmarja, všechny ochočit. To bude možná moc, tolik ne. Stáje. Počkej, obchodníku, kde seš? Tady seš. Nízká, hele, nízká. OK. A já z toho ale úplně jako nic nechci, no. Možná tohle. A dám ti za to... Kolik stojí? 10 jenom. Mám ti za to harpuny, hele. A že jsem štědrý, tak dostaneš 3. My nemáme asi už... Máme nějaký harpuny. Nějaký vyrobte. Kolik máme? 50, ježišmarja, my máme 50 kostí. To je hezký. Tady dělám co? Tady dělám 20, takhle, 25 dělíte jenom, tak, to jsem chtěl. Co nám chybí? Oštěpy nějaký máme, nože, ježišmarja. Počkej, nože mám nastavený. Ne. Nedělej furt ty nože. Proč dělá oni jsou nastavený, počkej, na 50. Jo, vidíš to. Oh. Škoda, že si člověk nemůže nastavit vlastní procenta, to by jako nebylo vůbec marný asi. 25 je málo a 50 je moc, se mi zdá, ale tak co já vím. Nazdar šunkofité, jo, má to češtinu. Jo. Což je docela fajn. Komunitní teda čeština, ne oficiálně.
neoficiální teda, ale komunitní krumpáče. S těma jsme na tom blidi, krumpáči. Vyrobte zatím tady nějaký a vyrobte mi asi i nějaký další tyhle krumpáče. Tak, koza se nám narodila. Sáně nelze použít. Docházejí nám sáně, hele. Máme oslíky, tak postavíme další vozík. Postavíme další vozíky. Další dva vozíky, jeden, dva, tak šup. Teď, co děláš v tom stanu, ovečko? No, kozenko. Priorita nejvyšší, hele, budete zase dělat dva roky. Vy to budete zase stavit dva roky normálně. Ovce se nám narodila, cool. Of the week, vítej, ne, oh, sorry, Akor, Akor 87, vítej, díky za follow, co mi tady chybí. Stoch máme tady, to je kousek, studna, studnu tady asi uděláme. Stoch tady uděláme určitě, aby tady byl skladiště, stoch. Udělej mi ho tady a udělej mi tam i tu... Hele, víte co, udělejte mi tady. U vody, že? A tady já tady možná udělám třeba nějaký domečky nebo něco, co já vím. Tady máme normálně krásný prostor k životu, to je super, jsou mufloni. Mufloni. Ochočit. Jídla máme víc než dost. Hele, tohle ne a ne postavit, že on to je zablokovaný, že se tam nevleze. Kolik to je? 20. A můžeme to vytěžit? To je sběr kamení. Těžba rudy. Aha, tak to je ono. A nechci dva, chci jenom ten jeden, aby těžili. A... Máme spoustu kamení, takže mi to nastav víc, třeba, co já vím. Pazourkovej důl jsme vyčerpali, no to není dobrý, tady poslední pazourek a už ani ten. Kosadi se připojili do další lidi, tady byl někde další pazourek, tady je pazourek. Kolik máme pazourku? Málo. To je ten nůž, co? On ho furt produkuje a to mě docela sejří, takže... nope, jdeš na 25%. A co ještě srp produkujeme? Srp jo, srp je důležitý na sklizení, toho je potřeba víc, ale takhle, tak. Obchodník dorazil, nazdar obchodníku. Co pak pro mě máš? Průměrná, nic zajímavého, možná měď, ale nechci, takže to je všechno. Může dobrá tedy. Jak jsme na tom s časem? Ne, přesně, akorát. Takže s časem jsme na tom akorát. Tady stavíme nové křídlo, novou část vesnice, takže to bude hezky propojený, spojený. Tady bychom mohli postavit pak nějaký mosty, abychom se, aby nemuseli obcházet takhle složitě. To by bylo fajn rozhodně. A tím pádem ale budeme muset postavit i opevnění na této straně. Tady většině nemají pití jídlo. Mně přijde, že ty to spotřebávají strašně rychle, ty zvířata. Že mi to nestíhají doplňovat včas. Vypadá to tak, oslíci jsou super, ty vozíky, to je krásný a musíme to vytěžit, abychom to tam mohli postavit. Oni se tam asi nedostanou, no, asi to je zablokovaný. A Karalak zemřel tady, šel ze stájí a najednou se chytil za srdce a oh. Tak jo. Hele, pro dnešek vše, vesnice velká, budeme pokračovat dál. Já... Není tady moc, co bychom mohli dál jako dělat. Jako je to furt dokola to samý a ten rytmus hry je takový pomalej docela. I když to máme většinu času na maximální rychlost, takže já si to zahraju sám ještě. A pravděpodobně příště dáme nějaký buď to poslední, anebo předposlední stream z téhle hry. Uvidíme.
Jako zase nám, 4 kozy si nám dali, tam prvé jedna a pak 4. Tatínku, kozle, máte jedno kůzlátko? Ne, pozor, jsou 4. Takže přežito zim, další zima přežitá. Jo, jako je to fajn, ale já nevím, jestli jsem si to nedal na moc lehkou teda obtížnost asi. Ani nevím, co to mám za obtížnost. Škoda, že se tady nepíše. Počkej, schválně, stream, ok, yes. Odejít, ano. Nová hra. Volná hra. Normální jsem měl, myslím, že, co to je? Jo, normální hardcore. Aha, ok. Hra může být pozastavena, ostatní kmeny mají shodnou technologii, normální mys... Tam pak asi útočíte na ty ostatní kmeny, nebo jak to je, dá se to nějak? Snížená agrese zvířat, ok. Jen jedna uložená hra. Jiné kmeny postupují podle vlastní rychlosti, větší množství nájezdníků, obvyklá agresi zvířat. Možná 3 obtížnosti by byly lepší asi. No. Uvidíme, hele, do příště zkusím něco nahrát dopředu, abychom se někam posunuli a snad se tam objeví zase něco novýho, nějaký další nový věci a mechaniky. Takže ale pro dnešek je to všechno, já vám tak děkuju za pozornost, mějte se, čau.